Počkej, už nemám páčidlo. Co se tak raději zas? Se musím vrátit zpátky asi. No dobrý, teď ho mám najednou. Co se bál, že to budu muset dělat znovu, tak... A nezdá se, že bych se měl mohl někam dostat, teda. Ach jo. Takové, tyhle ty části, kde člověk neví, co má dělat, jsou úplně ideální. Ale to asi nebude to místo, kam se má dostat, takže se asi mám vrátit zpátky. Páčidlo je zase v hajzlu, sakra se děje. Tak jsem zpátky. Pořád nevím, kde jsem. Pořád nevím, které dveře se otevřely, kde jsou ty dveře. A ještě nemám ani páčidlo. To páčidlo teda... To mizící páčidlo bych řekl, že je chyba ve hře. Takže... Se budu muset použít nějaký cheat na to. A teď teda vůbec nevím, co mám dělat. Vůbec nevím, kde se... Tady jo. Chtěl se něco tam asi. A možná z tohohle. Mě nenapadlo. Má možná nějaký význam. Ukáž. Začíná mi to docela vytáčet už. To asi ne, to bude těsně, zas to nepůjde. A možná vydošlo, ne. Ne, blbost. Jedině bych musel vzít nějakou krabici, že tady nejsou zas. Ještě tady budu chvíli běhat a zrychlovat. Štole. Ani nemá smysl komentovat. Tak se zdá, že dočítal jsem se, že někde uzavřeli nějaký tunel pomocí dřevěných prken, takže tohle možná bude ono. Sem pokusím dostat. Sakra. Nezdá se, že by to šlo. Jak jsem nahrál, jsem se vrátil zpátky do doby, kdy jsem měl ještě páčidlo. Že bez něho bych asi byl v háji. Tohle možná bude potřebovat ty vybušněny. Asi jo. Sakra. Tak zrychle zas. No tak tady jsem ztratil to páčidlo. Už jsem to pochopil konečně, takže tomhle místo se musím vyhýbat. Nedotýkat se toho plotu. Tak mi to nedalo, zjistil jsem si něco o tom, co mám dělat. A zjistil jsem, že kde je ta žlutá karta. Takže se musím vrátit zpátky úplně dolů. Takže rychle.
Takže to je zatracená žlutá karta, oni to tady psali. Že je pod tím drutičem, já jsem myslel, že to uvnitř, pod ním, to jsem tam zkoušel. A ona je tady, nebo co? Jsem vůbec nepochopil, to mě teda vůbec nenapadlo, tak pojď. Se podíváme, co tam je. Lej. Jde to vůbec? Jo, dobrý. Tam psali, že tam je jenom jako trocha betonu, nebo co to je. Žlutá karta. To je karta, kterou potřebuju pro otevření výtahu, nebo co. Co nejsem jistý, takže rychle tam. Tady je to. No tyjo, tak já potřebuji udělat nějaký pokrok, nebo se z toho zblázním. Možná. Tak jdem. Doufám, že nestratím to páčidlo zas. Tyjo. Já si asi, že si víc potrpím na ty fyzické věci, než na tady tohle přemýšlení. Mě úplně tohle mě moc nebaví teda. Tohle už možná... Už začínám být vytočený zase, je to jako... Už to hraju víc než hodinu. Myslím si, že to dneska dodlám. Naivně. Jsem mohl myslet, že to nebude jednoduchý. Tak se podíváme aspoň, co je tady. Vím, kde je ta červená karta, když už nic jiného. Nevím, jak se k ní dostat. Ale aspoň jsem už otevřel... Ale co je? Jsem zaseklej? Jo, jsem zaseklej. Dobrý, ještě se hýbu, tak znovu. Proč to neskomplikovat? Dobrý, už nejsem zaseklý. Ach jo. Teď budu ukládat víc napevno, raději. Oh. Sakra, takže... To je zajímavý teda, to mě teda... To se hodí. Takže teď potřebuju... To je ta karta, ne? Ta červená teď. Dobro. A vím, že tam je, ale nevím, jak se k ní dostat. Tak jo, pokrok. Ty, já jsem tak rád, že... Není to bez podvádění, ale je to prostě... Já jsem ani nechtěl se podívat na to přesně, jak se to má dělat. Já jsem chtěl jenom podívat, jak jsem udělal pokrok. A na, tak pak to tam hned bylo vidět, jako... Vím, prvních pár vteřin to tam ukázalo to, že tou kartu v tom videu, takže... Člověk už na to nemůže zapomenout. Jo, takže to je další pokrok. Předpokládám, že... To je možná to, co jsem otevřel. Jo. Aha. Takže já jsem nejdřív měl najít tu žlutou kartu dole. A to mě teda vůbec ne... Jsem si vůbec nevšiml, teda ovšim, takže... Smůla. It's good to see you. Ach, už vás mám dost. Ty, že bych to dohrál? Ne, ještě ne, ale jako... To vypadá zajímavě. V testovací místnosti už jsem byl tolikrát, že mi tady něco říkej. Jsem neustále v testovací místnosti. Tohle celé je testovací místnost. A, já se někdo rozčílil. Někdo asi hrál Hazardous Course 2. Takže... Freight Records. No. Shipping Records, co vlastně mám dělat? Greetings. Potřebuji sehnat tu červenou kartu a štvu na to. Asi. Ah. To potřebuju. Nevím, co to je, ale potřebuju to. Ne, nemůžem to udělat. Potřebuju teď. Ty jo, teda nevím, kdy skončím, ale už docela bych chtěl skončit. Co tohle? Co můžu vzít? Co ne? Jo, já už začínám jít hlad taky. Už je jedna hodina, už jsem měl obědvat. Počkej, tak sakra. Tohle vypadá... Nevím, proč to nejde otevřít. Sorry, sir, I've got to stay at my post. Tohle? Tohle ještě bude hodně dlouho trvat asi. Tak to tady prozkoumám, když se zaseknu zas, tak na to štvu. Zase jednou. Na určitou dobu. Jo, to je ono.
Červená karta. To je ta karta, kterou potřebuju k odpálení čehosi. Ale nemám ty bomby furt. No, každopádně tohle jsem potřeboval. Tohle mě hodně zajímalo. Ať se teda pokusíme. Kde jsem nebyl? Dobře. Tady asi nebude nic zásadního už. No, observační místnost. Možná tady trošku rozmlátím. Co se stane, když ho zabiju? Že v Hazardous Colossus se nedají zabít. Zajímavý. Takže můžu mlátit do všeho, co bude v okolí. No a zase, že jsem se zasekl. Zase jednou. člověk si může aspoň vybít zlost. Saka. Jak to, že něco? Není fér. Barney mu se to nelíbilo moc. Tak co tady ještě je teda? Nic. Tady s... No tohle potřebuju? Nebo ne? Jak jinak? Jak to, že to jde sakra otev... Kde jsem to nabral? Jsem někde sebral nějaký klíč asi. Nevím kde teda jako. To se budu muset podívat na video asi. Dobře. Co je tohle? Detonátor a klíč. Takže už mám všechno? Ne. Takže mi chybí bomba asi jenom, ne? Co ještě potřebuji? No, asi se budu muset vrátit zpátky, protože tady už nic není. Někde jsem nabral nějaký klíč. Co jsem to někomu sebral ze stolu? Nebo co? To je jedno. Ještě chvíli. Čím dřív to dodělám, tím líp. Už mě to nějak moc nebaví. Poslední dobou? Už ani nevím, o čem mám mluvit. Takže, už mám v plánu další let's play, už je v podstatě i první díl hotový. Nebudu říkat, co to je. Není to nic novýho, je to další část jedné ze sérií, které jsem už dělal. Co stará hra. Takže nic moc zase, jako až tak zajímavého. Ještě bych mohl skočit tam možná. Pokusím se dostat dolů. A jo, mám vlastně ten červený klíč. Aha. Tak ho musím zužitkovat vlastně. No, tam to nejde samozřejmě. Takže dolů. A myslím, že to můžu aj zrychlit. Jdem dole. Takže rychle do... K červenému klíči. Teda, k červeným dveřím. Jo, jsou ty červené dveře. Tady jsou ty bomby. Sakra. Co teď? Dynamit picked up. Tak co teď, sakra? Co hodlat? Ježíši. Takže mám vyhodit do vzduchu jakýsi... něco pod tím... Kde to bylo? Ty dřeva. Asi, jo. Tu věc, která je zadělaná dřevem, takže to musím najít zase. Tady? Sakra. Já jsem zmatený zase. Mám vůbec všechno. Ach jo. No, takže... Co mi nalíbí? Co jsem zase kde ztratil, nebo co? Tady mám něco vyhodit. Jako hezky, že mám ty věci, tak, ale předpokládám, že mi to ukáže. Až to bude to správné místo asi. Nevím, tak rychle zase budu trošku poskakovat.
Tady mi to tvrdí, že během u toho tam ty dřeva nebo co by měly být rozbity, jako jít rozbit. TBM, nevím co je, ale to nějak souvisí s tím repair bayem nebo co, sakra. Co je TBM? Ach. Tyjo. To jsem možná tomu špatně pochopil zas. Co je TBM? Já bych si fakt chtěl dát pauzu, ale... Co může být TBM? No a jsem se zase zasekl v tom pitomém výtahu, takže... by stačilo pro dnešek. Už tam dost, fakt dost. Takže TBM nebo co najdeme příště. Možná? Oh, tyjo. To je strašný. To je fakt hrozný tohle. Oh. Že zatím díky za sledování, neváhejte mi dát odběr, like nebo komentář, uvidíme se v dalším díle. Že zatím čau.